mal, das hat doch mal aus, dass ich nicht wohnen würde, ne? Ano, ano, ano. A ternyata to není o vidrží, jo?
to viděl právě, jak to tam vždycky nosí tam na No. Ale já jsem se taky na to díval, no, jak to tam točí, vole, no. Já už jsem za to dávno, no. Já jsem totiž nevěděl, že to přijde a že tě předjedu, tak jsem tě předjel a naraz zatáčky, říkám. Pohodička, no. Asi jede, no. Podívejte se na něj, vole, takový hajzl. Ano, plekovkář, vole, no. Co si o tom myslíte? děkuji za vaše názory. Ano. Majte se zkrát.
že Štenberg, vím, že Štenberg je odsaď takový, jako tam, jak je to Ece Homo, to je odsaď víceméně jako kousek, je to na té straně. Nebo to můžeme zjít úplně na opačnou stranu, je třeba, nevím, vole, Červenou vodu. No? No, no, no. Času máme, víš?